máte nějakého vedoucího? Puste nás dále! Puste nás dále tam, velitele! Hádáme velitele, zavolejte nás velitele! Přijde velitele! Dejte nám velitele! Zavolejte velitele! Brána rozumí, přijel. Tak, kde máš zástupce? Pokud mi ho přivedete, budu s ním vyjednávat. Budeme jednat s vládou. To, že se dochází tímhle s tímhle jsou bezpráví, které dochází vůči vám, kterému dochází. No. Ale tím nám nepomůžete, vy jste tady pro naši pomoc. Tím nám nepomůžete. Jak nepomůže, ale... Já se dožadu svým právům, já se rodiny, svým Продолжение следует...